Když zhodnotím první třetinu, měli jsme výborný nástup a myslím, že první třetina mohla skončit klidně 4-1 v náš prospěch a škoda, že jsme tam nedali víc těch gólů z těch šancí, které jsme měli. V druhé třetině jsme se dostali hodně pod tlak i díky hodně vyloučením, které jsme měli a naše přesilovky, které jsme hráli, byly špatné. Takže to utkání šlo do třetí třetiny za stavu 3-3 a samozřejmě domácí měli v těch čtyřech pětkách kvalitnější hráče, než my jsme mohli dát dneska dohromady, což mě teda strašně mrzí, že jsme neměli víc hráčů ze Sparty a mohli jsme o to utkání bojovat díl. Samozřejmě, že teď řeknu, že to poslední vyloučení si myslím bylo hodně přísný, protože jsme my byli na kotouči, ale ukáže až záznam, jaký to bylo, když se na to podíváme a přesilovka rozhodla celý to utkání. I když jsme na konci tam měli jasně prázdnou bránu a bohužel to Jarda netrefil, takže i proto jsme možná prohráli o ten gol. No tak my jsme před zápasem hráčům, konkrétně já, zdůrazňovali teda, že v zápasech, který nevyhrajeme s nulou, jako byl Havířov Budějovice, takže v prvních 3-4 minutách dostáváme góly. To se stalo i v Prostějově. Soupeř se s tím vždycky nastartuje. Pak jsem si ve třetí minutě chtěl dát facku, protože kdybych mlčel asi, tak prostě to bylo snad 1:30, už to bylo 2:0, což nás trošku srazilo. Byli jsme u všech puků později a soupeř byl v tu chvíli daleko lepší. To už tady řekl Jirka. Po třetinu jsme si tam trošku něco řekli a věřili jsme, že to nedopadne stejně jako s těma Benátkama. Kluci začali bruslit, myslím, že jsme dostali soupeře pod tlak a podařilo se nám tečovanýma střelama snížit a pak Miloš proměnil tu penaltu. Třetí třetina byla trošku vabank z obou stran, kdo dá gól. Nám se to teda podařilo, ale musím říct, že posledních 30 vteřinách tam dvakrát byla obrovská šance a měli jsme štěstí. Na druhou stranu, když si vemu některé zápasy zpátky, tak zaplať pámu, že jsem jednou taky to štěstí měl, protože se to většinou obracelo proti nám. Jinak si cením to otočení zápasu, jo, z 0-2. Ozval se samozřejmě Písko, což taky nepomůže, ale myslím si, že jsme těm divákům ukázali, že zase tak bez charakteru nejsme.